Eso. Myslím si, že spíš ne. Vybav si ten pocit, s jakým si hrála ten druhý set. Rozumím. Pojď, pojď, ale! Bírej to! Já už jenom, když na tom přemýšlím, tak se viděla. Pojď mě, nebo spíš, že už bych to nechtěla zažít. Zase. Takže ještě bude jak včera, co mám to zase rád, nebo ale dobře, ale kdyby se to stalo? A nestalo. Ale to je, to by se na to připravil. Musíš mi dnes chvilku pocit, že jsem chvilku ráda. O, molon, molon. To by bude trošku. Co se s tím hraje? Já jsem to smart shot. Jenom takhle raketu a rychle to takhle přeplán na druhou stranu, protože dvakrát rychle na zem přejí, že toho hráče má uzdí. No, teď už mu narostly křídla, že pak to je rovenga! Dobře. Shot. Pojď, Ufe! Já se hezky pojď. Pojď, Ufe! Venga, retoma, retoma. Prostě prohrává. A hnedka s tím jde dopředu. Pojď, ne. To už je třetí? Hm. Čemu to je, že uhraje tak jedním úderem? On potřebuje ukázat tu převahu. On proti nemá ten pocit, že s ním může hrát v těch výměnách další dobře. A ten druhý moc zase dobře ví, že... No, ale on je dobrý, že je dobrý. Je dobrý, ten pocit. Podržíme to prosím. Podržíme to prosím. Když mám takhle náskok, koukej, jak najednou začal hrát. Jak to najednou začal hrát. Je to už banán? Ty banán? Já mám dva. Venga, venga, ciérrale. Con todo.